Pojď. To vždycky říká i čak, Ne? že bude asi nejčuko. Kdo vede? Favorit. Možná... Kluci, já vás natáčím, ale. Juhu. Ne, to se tam nevejde. Ne. Já jsem krásný. Wow. Milo, soustřeď se, pojď. Ne, vole, to je... No comment. To ne. Ježiš. Ne, tu hraj, ne. Ty víš, jak ten slyší na odstěnu. Ježiš. Je to dobrý. Ty Milo, ty jsi jako retard. Máme krásný první video. Ty jsi fotbalista, ty. Končil kariéru. Ještě, že jsi bráně. Pokazat to.